Nový most do Čejetic bude konečně brzy zprůjezdněn, pokud se podaří i získat potřebný souhlas policie České republiky a splnit další podmínky, je snahou města uvést most do předčasného užívání. Práce nám finišují, příštím týdnu bychom měli most předat do předčasného užívání nebo převzít do předčasného užívání s tím, že tady už bude doprava spuštěná po mostě. Chystá se také realizace druhé etapy projektu Metalová cesta Mladou Boleslaví. Takové prvky, ty infopanely bude vyrábět ten samý sochař, který dělal vlastně tu první etapu, je to pan David Salaj. To je vlastně umělecký kovář, bylo by asi hloupé, kdyby ty nové panely vypadaly jinak než ty stávající, takže je dobře, že to je ten samý umělec. Druhá etapa tohoto projektu spočívá v prodloužení stávající metalové cesty o další necelé 4 kilometry. Projekt celé cesty byl poprvé realizován v roce 2011. Tato naučná stezka vede kolem nejvýznamnějších turistických lákadel a historických staveb města.